Malý krok pro smážu, velký krok pro lidstvo. Hele, hlavně pamatuj, low budget. Ty kluko sladká! To jsou oni! Škandál! Kolik? Tady je prázdno. Ještě to nenaplačím. Ale jo, tam něco. Kdyby to udělal náš Hrom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernal. Zase se mi chce zvracet. Aby bylo jasno, to je jasný, tady se ta ničemnost zrodila. Kristova noh! To nebylo jenom takový to obyčejný ťuknutí v buřtíku, ne, to ne, tohle. Tohle fráři, ježiši, to byl regulární mákon, to bylo až nepříjemný. Maja palo, to bude moje smrt! Doma komora. To je zlá nemoc, tohleto! Spravíme kompromis, chod do piče. To je vysloveně magogie tohleto. Pozor, i chlapi mají svoje dny. A velbnosti, dublejt. Sorry jako, ale pohoda. Padouch nebo hrdina, my jsme jedna rodina.